Dnes si představíme nejdůležitější dopravní stavbu minimálně v jižní části Prahy. Nemluvím o ničem menším než o metru D. Metro D je plánovaná linka metra mezi Pankrácí a depem Písnice. Tato linka velice uleví celému okolí, ať už je to od automobilů přijíždějících do Prahy z jihu, anebo naopak od autobusů, které jezdí v neskutečné množství, zejména v okolí nemocnice Krč. My se ale teď podíváme na samotnou trasu. Jak již bylo zmíněno, metro D bude začínat na Pankráci. Zde bude taky zatím jediný přestup na stávající síť metra. Dále bude pokračovat do stanice Ryšánka v místě stejnojmenné autobusové zastávky. Stanice bude obsluhovat přilehlá sídliště. Dále metro přijede do stanice nádraží Krč, kde v budoucnu vznikne velký přestupní terminál na vlakové linky na jih od Prahy. Poté se dostane až sem do stanice nemocnice Krč. Zde je místo s největším počtem projíždějících autobusových linek v pražské MHD. Tím se tomuto místu velice uleví, nemluvě o přilehlých sídlištích Krč a Lhotka. Následně dojedeme do stanice Nové Dvory. Ta má ležet tamhle. Místním upřesním, že bude přímo u pošty. Bude obsluhovat velkou část sídlišť Krč, Lhotka, Libuš, Kamík, Novodvorská a oblast Nových Dvorů. Dále se metro dostane sem, do stanice Libuš, kterou se ještě přiblížíme. Metro bude dále pokračovat do Písnice, kde obslouží stejnojmenné sídliště, a poté do depa Písnice, kde bude ukončeno. Tam také vznikne velký přestupní terminál, přesune se tam velké množství městských a hlavně příměstských autobusových linek a vznikne tam velké parkoviště P plus R. A teď zpět ke stanici Libuš. Zde vznikne velký přestupní bod mezi metrem D a tramvajovou tratí vedoucí ze zastávky sídliště Modřany, o které jste již jistě viděli video. S výstavbou metra D zde má ovšem vzniknout smyčka, umožňující nasazení kapacitnějších tramvají na linku 17, mezi místními též přezdívanou metro 17. Proto nemusím zdůrazňovat, jak důležitý přestupní bod zde vznikne, nehledě na obsluhu neustále se rozrůstajících sídliští Libuš a Modřany. Tak a linkové vedení? Obrovské změny v celé oblasti, na které dnešní video nestačí. Z těch nejzásadnějších aspoň zmíním zrušení páteřních linek 215 a 189, které budou v celé jejich trase nahrazeny metrem D. Dále zkrácení 197 a 113, prohození 106 a 121 a spoustu dalších. My si ale teďka řekneme tu nejzásadnější otázku. Kdy se začne metro D stavět? Mělo se začít už před 40 lety. A